se ze Šubrejka a dneska do Šubrejku z Minecraftu. Dneska lidi tady máme další díl a po dlouhý době prostě další pokračování z našího one bloku, z naší série, kde máme skyblock, který tvoříme jenom z jednoho bloku, který neustále ničíme. Je to ten nejlepší skyblock, který jsem asi kdy v životě hrál zatím momentálně, kde momentálně fakt jako ničíme jenom jeden blok a z toho máme úplně totálně všechno, je to prostě super. A vždycky se nám spavnou vždycky nějaký monster a podobně a je to prostě fajn. Mě to prostě hrozně baví a co tak vím, co tak prostě vidím, tak prostě je vidět, že i vás to strašně baví, protože ten díl minulej jsem jako vydal docela před hodně dlouhou dobou. Já jsem se teďko to dal trošičku menší pauzu, točili jsme teďko nějaký jiný zase skybloky i nějaký jiný další minisérie, takový jsme teďko tam měli. A teď jsem si říkal, že by se k tomu konečně mohl zase vrátit, že bychom zase udělali další pokračování a že bychom to prostě tady zase nějak pořádně rozjeli. Takže pokud byste chtěli další díl z tohohle one bloku, s tím one block série, tak určitě nezapomeňte hodit like, a když tady bude přes 1000 lajků, tak na 100% hodíme další díl a nějak to tady už konečně trošičku víc uspořádáme a bude to zase pohodářský, víte co, prostě jak to myslím. Takže asi tak, určitě mi napište nějaký tipy, co byste konkrétně třeba chtěli, abych lépe tady nějak prostě udělal na tomhletom mém krásném ostrově. A jo, my se jdeme do toho pořádně vrnout. Začneme hlavně tím, že já jsem si chtěl hlavně udělat konečně už nějaký jídlo, protože co si budem, já vůbec žádný jídlo skoro nemám, jako tady mám jediné jídlo, jsem si udělal chleba, protože moje farma je furt neustále docela jako v blbým stavu, co si budem, ta farma, což teda to jak ono dá někoho vypadá, jo. Máme tady nějaký obilí, máme tady nějakou mrkev, furt mi to jako moc jako neroste, což je docela dost na prd, ale co si budem, aspoň jsem teda získal teďko momentálně tady nějaký kosti. Takže máme tady nějaký kosti, který bych si teda možná mohl z nich udělat bone meal a mohli bychom si to aspoň tady třeba nějak jako nechat vyrůst, jo, chápeme se, že třeba tady když se necháme vyrůst takhle krásně tyhle ty mrkvičky, aby jsme si mohli udělat krásný záhonek. Takže asi tak, tohle bychom mohli dát třeba takhle, počkej, tohle si budeme potřebovat, takže tohle si zničíme, tohle zničíme, teďka jsou mám tři mrkve, nice, tohle zničíme, paráda, a zbyly nám dalších 9 mrkví, to je paráda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, úžasný, takže tady tohleto krásně můžeme teďko zasadit, a mrkev se nám zase rozšířila, takže super, parádička. Co bychom dalšího mohli udělat je to, že třeba pokud se nám tady spavnou zase nějaký zvířata, takže bychom to možná třeba jako zase hodili někam sem, anebo bychom si teda mohli zvětšit mob trapku. Ty mob trapky, ty by možná byly fajn, nebo takhle, ta mob trapka, ta by možná byla fajn. Já jsem v rychlosti kouknu, máme postel? My nemáme furt postel. Já jsem na to úplně zapomněl, my nemáme lidi furt postel, tak to je pěkně v hajzlu. Mám nějaký, počkej, hele, vlna, jedna vlna tady je. Kolik máme ovcí? Máme ovci nějakou, my nemáme žádnou. Já se vlastně, já teďko si vzpomněl, dík vás, mi tam ovce podle mě vás, nebo, hej. Mám dojem, že mi to asi spíš zabilo nějakou tu ovci, že jo? No tak to jsme teda pěkně v hajzlu. No, nevadí, máme to osvětlený, takže je to v pohodě. Takže mým cílem, vážně tady mám zase dalšího medvěda, proč? Mám mít furt neustále další medvědy, boha. Jo, zároveň mi nějaký napadlo, že bych si tady možná mohl taky zasadit třeba oak sapling, to by možná bylo fajn. Počkej, tady máme zasazený. Tak to jsem já damage, že jsem na to zapomněl, že ho mám zasazený. No, chápem se, prostě jsem idiot. No, takže když tak bychom mohli dát třeba sem ještě sapling a dáme sem ještě sapling, ok. Toho medvěda tady muntáčko necháme, on mi stejně nic nedělá, takže ho tady můžeme nechat. A v tuhle tu chvíli prostě pro mě neznačí žádné nebezpečí, tak ho tady momentálně necháme. Možná bychom si mohli tím pádem udělat asi nějakou medvědí farmu tady, protože jako já už fakt jako nevím, co s těma medvědama jako tady mám dělat. Jako takhle. Je pravda, že z těch medvědů se dají získat jako ryby, jo, když zabijete medvěda, tak většinou z něho získáte prostě rybu, jo, takhle jsem to se v podstatě já dostal, mám dojem, že takhle právě nějaký ryby, který jsem si teďko dal před chvíličkou pálit, jo. Jo, to si děláš legraci ze mě, jo, máme tady psa, počkej, máme kost, máme kost, yes, jo, pojď sem, pojď, musím, já si tím, jo, máme dalšího psa lidi, je to tady, máme dalšího psa, na mě se usmálo štěstíčko a máme dalšího psa, no to jsem já tak strašně rád.
Víte vy co uděláme? Jednoduše, já si prostě, uděláme dneska si prostě, když to tady takhle dáčko vidím, tak uděláme prostě kotec pro psa. Kotec tím myslím jako místo, kde on prostě jako bude si žít, chápeme se. A prostě se mu tam nikdo nedostane, jako předtím to bylo právě s tou liškou, mám dojem, že, nebo s něčím jiným. Jačko... Vážně mi crashnul teďko Minecraft. Jenom kvůli tomu, že mám toho psa. No jako lidi, já jste si měli graci, že já jsem se možná tady objevil. A nemáme zasazený ani tady tyhle ty mrkve, takže já si jdu znova udělat zase znova ty mrkve. A nemáme toho psa. On mi prostě ten Minecraft, ten Minecraft mi prostě nepřeje toho psa mít vůbec. Vidíte sami, že prostě já jsem toho psa konečně získal. Konečně jsme ho lidi získali. A ten Minecraft mi ho prostě nepřeje. Ale zase co si budeme, mám aspoň 11 mrkví, jo, takže to je zase bonus, jo, takže máme víc mrkví, než jsme měli předtím, takže to je aspoň dobrý. A je možný, že ten pes se nám za chviličku tady objeví, takže jo, v pohodě, jo, ale prostě já to nechápu. Nechápu prostě, instantně dostaneme pejska a hned nám prostě ten Minecraft ho jako sebere, místo toho dostanu králíka. A zas mi to crashne. Zajímavý je, že jsem se momentálně teda spavnul zase u těch mrkví. Tady jsem se takhle u těch mrkví zase spavnul. O cože? To značí to, že nemám dělat ty mrkve. O cože to nemám dělat? Tak vykašlem se na mrkve a prostě jdeme moment... Zase další liška. Já to si se měl legraci. Dobře, lišku si tady necháme. Ale počkej, to značí to, že bychom možná mohli mít... Oh. Mohli bychom mít možná děti. O, chápeme se, prostě, že bychom možná mohli mít konečně liščí děti, jo? Ale i když teda máme lišku, máme jednu i tady a... Počkej, a ta liška jako odešla někam sem? Aha, vám vyleze do baráku momentálně. No, co si budem, když momentálně se mi tady spavne pes, tak mi tu lišku zabije, co tak vím. Ale to mi vůbec nevadí, protože máme dvě lišky tak či tak, jo? Takže úplně v pohodě, nebo nemáme? Ne, tam není. Vlastně tu lišku minulou nám mi zabil ten medvěd. Takže my máme teďko dvě lišky. Chápu to dobře. Takže počkej, takže to uděláme jinak. Tuhle tu naší zahrádku si obestavíme takhle, aby nám ta liška nemohla utéct, jo, chápu. Prostě je to provizorní, jo, že neřešte to lidi, prosím vás, jo. Je to provizorní jenom kvůli tomu, aby mi ten pes, kdyby se mi tady teda náhodou za chviličku spavnul zase. A já v to doufám, že se mi tady za chviličku spavne, protože... Spavnul se, yes, máme ho, máme psa, počkej, a šup, takhle. Oh, je to první pokus. A... Radši udělám, dáme safe and quit, aby se mi to uložilo. Chápem se, prostě nebudeme to tady radši jako zkoušet, jako dobrý, máme to uložený, to je hlavní a dneska si jdeme teda postavit teda konečně ten výběh pro toho psa. Uděláme to tady na téhletý straně, bychom si udělali výběh. Udělal bych to v tom stylu, že bychom to možná... No, mě se zase nechce dávat k té lišce, jako co si budem. Nebo počkej, concrete powder, ten mi spadne dolů, že jo, ten tam dávat nebudem. Dáme si tady diorit, ten dáme sem a sem, takhle jako kolem toho, chápeme se, hop, hop. A na to ani ten pes a ani ta liška prostě nepůjde, takže úplně v pohodě. Dobrý, takže musíme si udělat teda nějaký místo, kde ten pes... Může prostě jednoduše bejt. Prostě já to vidím na ty půl bloky, protože ty půl bloky jsou asi v tomhle tom jako nejjednodušší. Tady máme dostatečné množství těch cobblestoneů, takže parádička. Já bych mu to tomu, ježišmar, jsem nechtěl, tomu psovi bych to prostě asi jednoduše obestavěl nějakým prostě plotem. Udělali bychom mu tam prostě nějaký přístřešek a... Prostě může tady bejt, jo, prostě bude mít svoje takovýhle krásný místečko, kde prostě může žít, chápeme se. Takže takhle, dobrý, takhle bychom mu to asi nechali, teďko prostě jenom udělat nějaký ten plot. Já si asi vezmu teda nějaký ty kosti, uděláme si z toho bone meal a necháme teda vyrůst asi ten oak, protože jak tak na to čumím, tak to asi nevyroste.
Cripple strom zrovna, to si dělá ze mě legraci, no. Lidi, to je taky celkem jako zajímavý, že hodně lidí, když řeknu prostě třeba ve videu, že mi vyrostl cripple strom, anebo na streamu třeba, že co to je cripple strom, tak právě hodně lidí se mě právě ptá, co to je Vendeli, ten cripple strom? To je jako jeden ten strom, který vypadá nějak asi takhle. Že prostě není to ten klasický strom, že by měl prostě jenom takhle stonek, prostě dřevo nahoru a rovnou celou korunu. Ne, tenhle ten strom má prostě i, že jo, samozřejmě to dřevo prostě tady nahoře v sobě, ale koukám, že tohoto je takový ten jeden z těch celkem v pohodě cripple stromů, takže to jsem za to hrozně rád, že to není nějaký šílený cripple strom. Takže parádička. A rovnou tady hodíme teda samozřejmě oak a můžeme teda krásně jít mu dělat teda nějakou tu boudičku. Tak, potřebujeme teda, mám tady někde ty, ano, sticky, no sticku mám teda celkem málo, co si budem. Takže uděláme si pár sticků. Takhle a takhle, no spíš takhle to uděláme jednoduše, 4 ještě necháme si 8 jasně a takhle a budeme mít 15 fenců. OK, to by možná asi mohlo stačit, nebo jako uvidíme podle mých plánů, mám jich 5, OK, no hele, tak já bych to možná asi nechal takhle, sem bychom mohli dát provizorní takhle pletivo, chápeme se, a hlavně si musíme teda udělat fence door, jo, musíme si udělat teda dveře, takže takhle, takhle a takhle, máme teda bránu, fence gate teda jsem chtěl samozřejmě říct, že jo, máme teda bránu, tu bychom teda měli dát takhle, aby jsme teda mohli procházet dovnitř a ven, no a tady bychom mu teda mohli udělat nějaký domeček. Ten domeček bychom mu možná mohli udělat z trapdooru. Já si ten trapdoor akorát budu bohužel muset teda najít. Já teda osobně teda vůbec nevím, jak se trapdoor teda kraftí. Je to divný, že to nevím, ale trapdoory jsem nikdy v životě nekraftil. Je to hláštní. Jaj, to je takhle easy, že prostě dáte jenom takhle tohoto a máte dva trapdoory. Tak to jsem sakra vůbec nevěděl. Pardon lidi, nevěděl jsem to. Je to divný, ale prostě... Nevěděl jsem to jednoduše. No, jak to mám v plánu vytvořit? Já bych teda dal dva trapdoory, asi takhle. A takhle. A ještě bych dal trapdoor nahoru. Až bychom mu prostě vytvořili takovou provizorní prostě budku, ve který by ten pes prostě mohl bejt, jo. Prostě uděláme mu prostě takový menší baráček, tady máme ještě teda birče, ale to mám teda jenom jeden, což je celkem škoda. Prostě udělali bychom takový provizorní baráček, ve kterém by prostě, to by mohlo být dobrý, takováhle bílá, prostě bílej vršek. Počkej, tak to uděláme, jak to uděláme? Já musím dát teda půl blok takhle, a takhle, to by mohlo být fajn, ne? Nebo alespoň mě se to teda celkem líbí, jako. A ten zadek by teda taky mohl být takhle, takovýhle jako bílej, co vy na to? Počkej, tohoto znič, to tady už neudáme, nepotřebujem. Ne, takhle to teda tam dávat nemůžu, musím to dát z druhé strany, takže... takhle, OK, paráda. A ty fence... Sakra, moc to tam nejde dát takhle, že by to tam bylo. Jak tohleto vymyslet? No tak bohužel budu muset udělat asi to, že teda dám bohužel jeden stone slab, teda tady takhle. Když on mezi tím teda bude moct procházet, tak to musíme teda dát takhle. A bohužel to teda bude muset být takhle, jenom kvůli tomu, že tam chci dát takhle teda tu budku. No dobrý, takže budka může být takhle vytvořená. A mohli bychom mu teda udělat možná ještě nějakou misku na žrádlo, co vy na to? To bychom teoreticky mohli udělat i tím, že bychom v podstatě tady vykopali děuru. A jako bychom mu to vyhloubili, chápeme se. Že by to byla prostě taková improvizovaná děura na žrádlo. Prostě, jo, snažím se to prostě nějak vymodelovat, aby to prostě pro toho psa bylo jako celkem takový hezký a takhle. Takže aspoň o něco se snažím. Jenom teda problém je teda to, že já tady mám někde nějaký kyblík, mám tady bucket. Potřebujeme vodu. Vezmi si vodu, díky. Vodu položíme... Me takhle, ano, přesně to jsem teda dáčko chtěl udělat. Vezmu si tyhle ty slaby. Jeden ten slab ho... Ne, bože! Lidi, jsme v řiti. Jsme v řiti. Děláte si ze mě legraci, takže všechny věci, které mu dáčko tady měli, tak jsou v hajzlu. Ale ten blok tam je, ten půl blok tam je, to je hodně důležitý.
proč? Já nemám ani ty irony, počkej, irony mám dva. A další dva. Dobrý, takže si můžu aspoň udělat nějaký ten krumpáč, aspoň něco. Jo! A ten kyblík nemám, no. Lidi, tak to je fakt jako velký fail zase. Proč já na této sérii prostě neustále házím takový podělaný faily? To je tak fakt šílený, to je fakt šílený. A potřebuju teda ty půl bloky. Potřebuju jeden podělaný půl blok, takže pejsku, prosím tě. Já tě tam nějak odstrkám do tvého nového kotce, jo. Běž tam. Já tam musím nějak lidi odstrkat, jo. A počkej, on tam má ještě děuru, takže ho nejdřív odstrkáme takhle tím směrem jenom. A musíme nejdřív ještě získat teda nějaký kobl, jo. Sebereme nějaký kobl. Tady z tohohle doufám teda. A ha, kobl. Ještě jeden, díky. Tak, máme tři kobly, díky moc. Jako kdyby mě vyslyšel tady Minecraftový nějaký bůh, dobrý. Tak, aha, voila. Máme misku, jo? Taková miniaturní, provizorní miska pro pejska. A já si myslím, že by tohoto mohl být krásný kotec prostě pro psa. Hlavní je teda, že jsme ho vytvořili. Bohužel teda jsme zase přišli o všechny věci. Nevím, co jsem tam teda všechno měl. Doufám, že není nic jako extra jako potřebného, protože já už jsem se tak trošičku naučil jako si ty věci dávat do té bedny, že jo? Jako to bylo taky jednou. Ale počkej, toho psa tam nastrkáme dovnitř. Můžu tam nastrkat dovnitř. Oh. Yes! Oh, tak to je cute jak hovado. To jsem si vyfotil. Hej, to je cute. To se mi hrozně líbí. Oh, to je paráda. Lidi, jak tohle se mi strašně líbí. Takže, ok, já myslím, že to dneska ukončíme. Doufám se velice líbilo, pokud jste like. Napište mi do komentářů, co byste chtěli, abych tady příště třeba mohl dělat, aby jsme tu sérii ještě trošičku víc rozjeli. A uvidíme se někdy příště. Tak se zatím mějte, zatím čus.